Dámy a pánové, děti všeho věku, vítám vás zpátky u druhého partu na hru South Park The Stick of Truth. Byli jsme vysláni panem králem, čarodějem, Cartmanem, aby jsme prozkoumali, teda ne prozkoumali, aby jsme našli. The Wizard King says I'm too ginger to be one of the humans, but Paladin Butters lets me be his squire on the sly. Okay, aby jsme našli tento ronc. Jeho tři nejlepší válečníky. Takže teďko na to jdeme. Akorát nemám páru, kde to kurva teda je. Takže mapa. Já jsem teda tady. A tady si rekrutujeme našeho prvního válečníka, nebo spíš přivoláme zpátky. Ok, jenom tady rychlej loot. Rozbijeme tady to. A jo. Takhle nějak vypadá onen slavný Timmy Express. Je jich tady celkem na mapě, myslím 5. A všechny si můžete odemknout. A použít to jako tento nonc. Fast travel. A je na hovno, brácho. Jak fajn. Kdo je další? Kdo chce další přezdržku? A máš to, vole. Přišel se jeden šít, vole. OK. Paladin Butters, ten má... Tady ta další postava, která není vaše, má nějakou unikátní schopnost. Třeba tady... Třeba tady Butters má ten healing touch, který může použít jenom jednou za jeho tah a tím nás a poklepe nás na záda a tím nás vylečí. A má taky i ty svoje vlastní ty schopnosti. Třeba tady Hammer of Justice. Je prostě Grip of Thorovo Thorovo Mjolnira. Nevím, co jsem měl dělat, ale... Hej, já po něm, takže... Takhle. Prozkoumat. Jej, já krvácím. OK. Jo, a tím, že se napijeme vody, tak tím se zbavíme všech... špatných efektů, který jsou. Třeba... toho krvácení. Máme tady novou schopnost Rochambeau. Pokud jste viděli South Park, tak moc dobře víte, co je Rochambeau. V podstatě to, že někoho nakopnete do koulí. OK. Ten má sice štít, ale jestli se mi povede to Assault and Bravery, nebo jak se to kurva rád jmenuje, tak bych mu měl sebrat ten štít a ještě mu dát kousek přes držku. Tak fajn, op. Jo. Máš jít v prdeli a ještě ho takhle rozmlátím. Hleda hovno, brácho. OK, co se mě poklopí na zádech. A já už nemám na nic. OK, no tak prostě dej přes držku tady tomu knězovi. Fuck. Jo, tak dvojitá slovo, blbečku, OK, ale já pro tebe taky něco mám, vole. Taky to lítá, ale není to šíp. A ještě dám přes držku tvýmu kámošovi. Hehehe. Jak fajn, tady ten zase tady rozháže nějaký kokain. Ten se zase bude snažit dát přes držku mě. Butters mě zase poklepe na zádech. Mám nějaký, co by mu... Daj zlu. A já nemám... Jo, no jo, vlastně ono... Ono buď to si můžete vybrat, jestli použijete ty jejich speciální ability, anebo ten potion. Doufal jsem, že u sebe mám nějaký potion s manou, ale... Nope.
Nebo možná, že mám. Kurva drát. Ale teďko to prostě nemůžu použít, no. I když... Možná by to šlo udělat takhle. Jo, že dám takhle Buttersovi ten potion s tou manou. A rozstřílim tady toho sráče. A máš to, vole. Fuck. A ještě je v pohodě. Ještě je Butters v pohodě. Ještě je na nohou. Takže co použijeme? Co by bylo lepší? No, to kladivo to jsme skoro viděli, ale... Ještě ne tady elektrický sračky. Oh yeah. A ještě tady za naší postavu. Tam přes píču tady tomu sráčovi. A teďko je tady všechny za odměnu. Lootneme. Někdyž tady to je technicky za to krádež, ne? Protože... jsme furt v reálném světě. That's Butt Brady. Wait. I'll be watching you, new kid. Oh, nice. On Facebook. I hope you post a lot of cat pictures. Okay, to je všechno super a tohle z toho, ale já tu mám lidi, který musím rekrutovat. A taky přátelé, který si musím přidat na svůj Facebook. This is where heroes can come for adventuring gear, nose jabs and abortions. Okay. Myslím, že jsme nepotřebovali vědět, ale... Let's just keep this between us, okay? Because we're such good friends. Jej, mám perk za 7 kámošů. To je... Jo, tady perk. A tady si můžete vybrat jakýkoliv perk chcete, když máte dostatečně kámošů. Protect my balls. Jo, to by mohlo být docela dobrý. Okay. Jo, tak to asi vím, o kom mluví. Další tady ten banner. Je nice, ten se bude hodit. Jednou. Určitě. Nevím. A tady, co pak nám tu dávaj? Aces of Fire, ha? Jenom tady v rychlosti... Tady v rychlosti rozmlátím tady ty dva sráče a... Budeme pokračovat v našem questu. A ještě vylutíme kino. Protože prostě kurva můžu. Hell yeah, pravda? Tak vám ještě mu dám přes držku tady Newkirem. Rychlý lůťando. Ale, toho bych si málem nevšim. Čím po komančák? Ok, a jsme tady. Ok. To vypadá, že tam dávají nějaký... skutku zajímavý film? Není tady nějaký čimpo komončák? O kurva, Rob Schneider. Tak fajn. Zase, že tady žádný čimpo komončák není, tak... OK, když myslíte, tak já si teda dojdu nasrat, no. Co tady nechceš být, kámoš? Oup, OK. A kde jdeme dál? Jo, a tady... Nemůžete se jen tak dostat přes toho sekuriťáka, OK? Potřebujete si k tomu koupit jednu unikátní věc. A to je... A to...
vám ukážu, až se tam dostaneme k té věci, ale... OK. Nevím, jestli jsem to potřeboval vědět. Ale každou chvíli bychom tam měli dojít. Každou chvíli. A radši se kouknu na mapu, kde až to kurve. No, to je docela blízko. A jsme tady. Jimbovo zbraně. A proč bychom potřebovali do zasraných Jimbovo zbraní? And you're into hunting, huh? Well, my boy, you've come to the right place. South Park is chock full of things to shoot that would delight any taxidermist, survivalist, or weekend animal death enthusiast. Ain't much I can sell to a minor... Jo, radši drž hubu a nech mě ti prodat všechny dilda Cartmanový mámy, co jsem našel. Jo. Yeah. Tady. Tady různé věci, jako kuřecí kosti, prostě dilda, dýmka na krek, něco tejc a... Nevím, co tam kurva teda ještě bylo. Hej, to nechci, equipment a plynovou masku. A na co byste asi tak mohli potřebovat plynovou masku? Katana, nice. No to taky uvidíte. No tady to samozřejmě ne. Si rovnou equipnem. Sexy. Vypadneme zase odsaď. Vylutíme tady to, ten parkometr, nebo jak se tomu do Izlu říká. Dá se tam teleport... Jo, on tady nemá žádnou... Tu... Timmyho fast travel. To je docela na hovno. What are you looking at, pussy? A drž hubu, pičo. Tak fajn. You will never get laid looking like that, kid. A drž hubu, sráči. Každou chvíli se tam dostaneme zase zpátky k baráku. K piči, jakže se jmenuje. Token, myslím. Jo, Token. This is a gate. What the fuck? Oh no! Jo. Když nemáte plynovou masku, tak vám to prostě nasprejuje do držky a nikam se nedostanete. Ro, šampo, pičo. A funguje vážně moc hezky. Ro, šambo. Takže já jde a potom kliknout. Tak pojď. Bum, vole. Na nic další už nemůžu. Fuck. No nic, tak mu dám aspoň ještě pořádně přes držku. A ještě Zabadr se dostane přes držku. Fuck, moc brzo. A ještě mám jeden útok, jo? OK. Drž hubu. Jak fajn, máme ho v obušek, jo? Je lepší nebo horší? Jo, definitivně horší. Já mám nějaký modifikace? Nope. OK. Ale tady je taška, kterou bych si rozhodno pádně chtěl vylútit. Oživující tako. Je nice. Je very nice. Co pak tady máme? Roztrhaný kusy plastu. Co mi říká, že kdyby byl ten míč v celku, tak by měl mnohem větší cenu, ale... Ale OK. Očividně se nedá prodat, když je v celku. Jenom když je rozmrdaný na kuzi. Čím pokomančák? Pak. Nejem lepší. Gimme, gimme. Velociraptor. To určitě říkám blbě. Can I help you? What's this? Oh, the elf stick, the stick again? Hang on a second. Thank you for thy message, traveler. I shall make haste to Koopa Keep. Mom, can you drive me to Eric's house? Odvíst k Erikovo baráku? Ty vole, dikteno bydlí akorát pár bloků odsud. F-
Pak Terry akorát stačí přejít ulici, potom dolů, potom kousek doprava a bum, je tam. A já musím být u toho Timmyho věci, abych se mohl teleportovat. To je dobrý vědět. Tak fajn, teďko akorát přijít. Tady jsem, nebo je to tak? Jo, akorát ještě kousek a dostaneme se... k dalšímu. Hey, over here. Al Gore? I'm not here to hurt you. It's me, Al Gore! You know, Al Gore, I'm super important. Alright, look, I've detected some very strange activity in this area. I believe we are dealing with Man-Bear Pig. Yes, the Man-Bear Pig. I know you're scared, but I need help. Take these and place them in the location specified on the Man-Bear map, Pig. And now I'm going to make you my friend on Facebook. This is very prestigious. You have my email now, but don't give it out to anybody. I'm super serial. Hurry! We must know if Man-Bear Pig is here or not. Oh, můj bože! Ten podivný muž, co se skrýval za stromem, byl celou dobu Al Gore. No ty vole. Tak to je fakt plot twist jak svině. A ještě větší plot twist než... Teď něco rovné nic nenapadá. Jo, než když jsme se dozvěděli, že Daenerys Targaryen je ve skutečnosti ta špatná. Twig? Twig? Have you picked up the fresh local ingredients? Not yet, Dad. I'm still trying to do all my chores. Well, hurry up, son. The family business is relying on you. Hello there. If you're looking for Twig, he's in the back room, unattended. Unattended, like a pristine meadow known only to the wild horses that graze there. Would you like to try some coffee? It's fresh, like a sun-dappled cornfield. Ready for okay. Prostě držu bohu, řekni mi, co máš. Jo, nechci, čau. Jak fajn, ten tady bude akorát furt mít něco o tom, že... že ta jeho káva je prostě něco úplně jako jarní, nějaký vánek a podobný pičoviny. Tak fajn. How am I supposed to do all of this? There's no way. Nechápu, proč zrovna ke Kennymu do baráku, ale OK, očividně potřebujeme Očividně potřebujeme jenom ty lokální věci, protože jinak by to prostě bylo velký špatný, byli bychom jako každá další zasraná korporace, a kde je kurva teda Kennyho barák? Jo, tady, no, to bych mohl jít tady a tady. A nebo se teleportovat ke Cartmanovi. Aby bylo, myslím, že si, že mnohem snažší, a, nebo ne snažší, ale kratší rozhodnopádně. Tak fajn. Rick D. v lejce ke Cartmanovi. Tady pan Sietej, pan Ručníček. Který nikoho kurva nezajímá. My Eric certainly has a lot of little playmates. He's such a friendly boy. Jo, přátelský. Mhm. Jo, to určitě je celý Cartman. Tady jsem to ještě nelootil, ha? Ne, lootil. Ale neuložilo se to. OK. Tady je. Jo, vidím tě. Nejsem tak slepý, jak si myslíš. Či je tady to kurva teda barák? Nevím, ale se jinak to tam lootnu. Hey guys, grab a beer and join me for Sports Center. Ne, díky, jsem tu zrovna teďko na very důležitým questu. Large health potion, huh? Hrej trošku speed potionu. A co pak máme tady nahoře? Sarkaz... A nějaká od něho nazá. Street warrior.
I'm sure he'd kill you his underwear if you just asked. I'm never coming out. I'm never coming out. Zasranej Tom Cruise. Nebo byl to Tom Cruise, ne? Stanův, ten Mudbeard. A nice. Nejsem si jistý, jestli mi to k něčemu vůbec bude, ale... dobrý to mít. Who the fuck are you? I'm gonna kill you, turd. O, kurva. Nope, tak tu nechci nasrat. Stan's dad takes big shits. Okej, nechápu, proč mi tady říká to, že Stanův fotřík sere velmi moc. A tady je asi místnost jejich rodičů. I guess. Okej. Sbírám tu spoděhry, které jsou na nějaký quest, aniž by nám řekli, na jaký zasraný quest. Jo, to už si říkal Buttersy, že tady to je synův barák, ale že tu Stan zrovna není. A co pak máme tady? Tady nic. Ale, žebříček, A samozřejmě, že to je... Druidová roby. Nebo roba. A fajn. Fuck off. Welcome to the neighborhood. Jo, díky. Ale jsem ještě nemůžu. My frost giant is invincible. You have slain the mighty frost giant. I stand in awe of you, hero. Aha, on ho chtěl porazit. Já ho chtěl akorát nasrat. No nic. Fury cat. Okej. Zátka. Nice. Až budeme po apokalypse, tak se nám to bude moc hodit. What? Oh, this isn't for me. This is for the nice people who are renting the guest house out in the back. Tak fajn. Takže je to pro ty hodný pány, co žijou tady vzadu, ha? OK. Yeah, we got the package for Tweet Coffee. You got the Hey, that's not the usual kid that picks up the package, huh? Oh shit. It's a Kip. Polda? Vole, dík mě... Can't I just go right back home after the flight so I don't get grounded? Kolik? 8 nebo 10? Viděl jsi někdy 8 nebo 10letýho Poldu, vole? Are you gonna arrest me or what? Aspoň něco. Tak fajn. Teďko ability. A spražíme jim ty smažkovský prdele. Nice. Tak fajn. Vole, ostrý flašky? Děláte si prdel? Na 10letý kiddy? Oh, vy zmrdi. Ej si přeju, abych byl v Polu. Aspoň by nebyl jenom pomráčený na chvíli. Já mám nějakou mana potion? Oh nice, mám. Teda, ne mana, power potion. Tak fajn. Ještě jednou jim spražíme prdel. Oh yeah. Ještě jednou. A bude to v pohodě. Co to kurva? To byl molotov? Ona na mě právě hodila molotov? Oh shit. Tedy pomocí mocného taka přivedeme zpátky Buttersa. A doděláme tady toho smažáka. Jo. A co ty uděláš, no? Tak fajn. Teďko... A jebu na to. Prostě se dolečím. A zmlátím jednoho z nich za Buttersa. Třeba tady to, protože proč kurva ne? Jo, policejní brutalita. A víš jo, kámo. Bum, vole. OK, ještě jednou. Po tady tý ženský se dosaneme přes držku. A zmlátíme ji za Buttersa. A je úplně jedno, kolik dám. Oh boy, oh boy. Se jinak chcípne.
Tak fajn, ještě tady ty. These witch doctors must be cooking up a secret potion. Wonder if it's a healing potion. Patrci, nemyslím si, že to je healing potion. Něco mi říká, že tady vařej poušny, který... No, budeš po nich moc šťastný a potom moc smutný. Co pak je tady? Střecha, ha? Tady jsem viděl zvenku nějaký loot. A jo? Kennyho Bloody Club. To zní nice. Je to lepší než to moje? Nope. Tak to nechci. OK, zpátky dolů. A sebrat si ony ingredience pro Wife Beater. Jop. Olap. Mám už ty věci, co jsem měl sebrat? Myslím, že jo? Ne, ještě ne. Hazelu, kde to je? Kde to kurve? Tady to bylo úplně govno. Hazelu, že on se mi ten quest nějak bugnul? Nebo jsem tak blbý, já prostě to nemůžu najít? Ne, ono to je tady. Aha, tak to jo. No dobrý, tak to jsem akorát slepej. OK. What? Tady mi se na member pika, ha? A co tam mám přesně udělat? By měl být, jo tady. Member pick. Hola. Nemůžu to nějak označit? Nope. To je an electric transformer. Fire danger meter. Winko něco. Jo jsem! Na ten transformátor, myslím. Že to má být. Tak fajn, tak to tam ještě v rychlosti hodíme, když už tady jsme. No ne? Jo. A první senzor na vyhledání, tak jakže se jmenuje v češtině pračlověd, tak nějak. No už je tak, lezlo, jakže se lezlo. Jo, dobrý. Už jsem tam. Tak fajn, teďko akorát odneseme ony ingredience, které tutově nejsou perník, zpátky k panu. Jakže se do prdele jmenuje. Lezlo, co tady furt je? Cold banners. So the hej, toto mám ještě oznámit tý Kennyho mámě, že jsem to našel nebo co? Oh hey, you're the new kid. My sister the princess texted me about you. She thinks you're cute. Okay, to jsem nepotřeboval vědět. Tady myslím, že je Kennyho místnost, ne? Jo. Kennyho místnost. Tady je ta jeho wrestlingová věc. Tady tam ušel, o kterou si rozbil hlavu. Mysterion. A další věci. Tak ven, co je tady? Věci na loot. Ještě tady ten loot. No a z loot si připadám jako obrácený Robin Hood. Okrádám chudý a nechávám si to všechno pro sebe. Hehehe. Okay, ještě. Sorry to hear about the ranters. Usually they're real fun and energetic. Jo, něco mi říká, že vím, proč jsou obvykle tak zábavný a energetický. Tak fajn, teďko... Můžu už teďko, prosím, jít k tomu? K Tweakovi? Takže se jmenuje? Co tady? Return to the, back to the quick bros, bla bla bla. Takže už sem můžu.
portnu se sem a už to zbytek doběhnu. Stay out of the Lost Forest. Sure, it's got treasure. How's it feel to totally not be able to heal any characters in Philip movie? Tady se furt tady skrývá ten Al Gore. Myslím, že to byl Al Gore, nebo že se tak jmenuje. Co ty nechceš? It gives you that edge you need to stay focused. Shut the fuck up. You did it! You got the pickup! Oh, thanks, man. Dad, I finished my work. Can I go play? Where's today's delivery? Right here. Hmm. Yep. That's good shit. All right, Tweak. You can play for a little bit. But be home before dark or you'll be grounded. Grounded. Like the fresh grinds of our all-organic Tweak blend. Made with ingredients from local tweakers. Thanks, kid. I gotta go get changed and then I'll meet you at the kingdom. Okay. Takže už víme, proč je tady to tak všechno jenom lokální a blá blá blá. Protože je v tom zasranej perník. Mhm. A teďko jsme dostali klíč, aby jsme se dostali k tady tý truhle. Jsou tu věci. Fire ropes. Myslím, že u toho tokena jsem sebral tu čepici, Fryer, ne? Ale to hnedka teďka zčeknu. Jep. Všechny ty fryer pičoviny. Goddamn kids. Shut the fuck up. Cunt. Ok, a jaký tu máme quest teď? Jo, na ječku. Dobrý. Ještě Craiga. Vypiči, kdože je Craig? Je to ten, co si myslím, že je? Jo, tady akorát pro toho Manbarbiga. Jo. Teďko akorát zpátky panu Cartmanovi, myslím. Well, well. Nebo... Takže co má ten capek furt za problém? Kouknu se, jestli nemám jít ke Cartmanovi, nebo... Tyslu... Kdo je, kurva, Craig? Je to ten, co si myslím, že je? Ne, kurva, nevím. Prostě se tam jdeme kouknout a uvidíme. Ej, co tady, nechceš být přítel na Facebooku? Yep, mi zní jako absolutně nejlepší logika. Nemůžeme být kámoši, protože nemám ještě tolik přátel já sám. Yep. Já to teď. I'm actually faster at Facebook messaging than I. What the fuck? Once I get beat up behind that house. Battersy, ty jsi dostal přes držku úplně všude. Tak nevím, na co si kurva teda stěžuješ. Ok, co je tady? Nějaký kit? That means you don't know anything about me, huh? Tak fajn. Co tady? A konečně komu se mohl blížit tím, že jsem mu rozstřelil toho zastřeného sněhuláka. A kde je do prdele ten? Jo, já to přeběh. Kurátrát. Ok, nějaký šedivej barák. Nebo hnědej. Vezval jsem barvoslepej. Ne, teďko jsem to zase přeběh. Fajn. Je akorát tady ten loot. Že to kurva beru. Je to tady ten barák. Fuck it, prostě to je ten barák, páč, říkám já. You looking for Craig? Well, he can't play, he's in detention. Something about flipping off the principal. Oh no, Craig's in jail. We gotta go tell the Grand Wizard. Yep. Tak Craig je ten, kdo jsem si myslel, že je. Akorát jsem úplně zapomněl, kdo to je. Ok, takže teďko zpátky ke Cartmanovi, protože mu musíme říct, kde je jeden z jeho nejlepších válečníků. A jděte do jizlu, teďko na vás nemám čas. No jebat. Radši to fast travelnu. Hello, Timmy.
Hele, já musím za jeho služby platit. No to seru. Ode dneška budu jenom běhat. Well, soldiers reporting for duty, Grand Wizard. Nice work, douchebag. Now all my men are here and ready to fight for the... Wait a minute. Where's Feldspar? Where's my level 12 thief? Where's Greg? He's in detention. What? He flipped off the principal, so he's in detention again. Oh my god. If they've locked away our thief in detention, we have no hope of getting back the stick of truth. We have to break him out. Ah, no way, man. Last time we broke Craig out of detention, we all got in trouble. Getting into trouble is a risk that Douchebag is willing to take. You have to break out our thief, Douchebag. But don't worry, I will not let you go unprepared. I'm going to teach you how to use magic. Meet me at the training barracks. It's time for you to learn Dragon Shout. Samotný Dragon Shout? Oh yeah. To mi zní přesně jako ta věc, kterou si necháme na příští epizodu, protože, dámy a pánové, věřte tomu nebo ne, toto je konec druhé epizody. Doufám, že se vám líbila, pokud ano, zanechte like, rozhodnopádně to potěší. Uvidíme se co nejdřív u třetího partu, kde se naučíme Dragon Shout hnedka ze začátku a osvobodíme Craiga z basy. Takže se zatím mějte a čau.